První léčby kromě léku jsem se zúčastnil na ozařování. To probíhalo celkem v podstatě velice dobře. Pozdější se mi ukazatele začaly horšit, tak jsem byl vybrán na chemoterapii. První okamžiky, první počty takových 4-5 jsem v podstatě nepocitoval žádné těžkosti. Pozdější už jsem byl na tom hůř, hlavně s nohama. Doma jsem chodil po 4, ale postupně jsem se zase z toho dostával a chodil jsem velice často ráno. Měl jsem možnost kolem řeky, kolem Berounky a se mi to jaksi stále zlepšovalo. No a v současné době už můžu stepovat. Asi před 14 nebo 15 lety jsem musel jít na operaci rakoviny, operaci prostaty. Pozdější mi to byla diagnostikovaná rakovina. Kdybych měl říct svůj vlastní pocit, který jsem měl při tom sdělení, tak musím říct, že jsem se vůbec nevylékal, ale spíš jsem měl takovou obavu, jak to řeknu mým blízkým. No tak začal jsem potom chodit na léčbu na Královské Vinohrady a dál, co mě tak povzbuzovalo, bylo, že jsem se tu setkal s takovým velkým pochopením a nezažíval jsem v podstatě z té nemoci žádný strach a nakonec jsem si začal plnit takové přání, které jsem dřív jaksi nemohl absolvovat. Zajímalo mě cestování, čtení cestopisných knih a teď se mi naskytla taková možnost, že jsem v 70. letech absolvoval zájezd do Tibetu a to mě nesmírně povzbudilo. Začaly se pak projevovat takové lepší výsledky v těch hodnotách té rakoviny, protože jsem neměl zasažené nejenom tu oblast kolem prostaty, ale i kostech, a to spodek pánve a pravé stehno, pravou stehenní kost v noze. Ale říkám, že jsem se nepoddával tomu. Začal jsem se zúčastňovat různých závodů pro seniory v Praze a absolvovala jsem ty cesty. Musím prohlásit, že jsem neměl žádný strach nebo nějakou obavu z této nemoci. A když jsem chodil třeba na to ozařování, jsem se setkával se spoustu pacientů, kdy jsme čekali, kteří vyjadřovali velkou spokojenost s personálem, s přístupem tady v nemocnici a to mě nesmírně jako též povzbuzovalo. Kromě toho to jsem ještě pak navštívil Austrálii, Nový Zéland, to jsem měl 75 roků. V současné době mám 77 roků a věnuji se takovému sportu, který mě moc nezatěžuje, ale spíš přináší takovéto duševní uspokojení. Třeba chodím hrávat dvakrát týdně ping-pong do bazénu a v podstatě jsem na tu moji nemoc zapomněl.